Je to napínavé, když tak se na to tak dívám, tak podívej se, kolik už je šťastných zelených a člověk neví, viď? No právě. Tak to rozjeď, ať se něco rozjeď. Přátelé, rozběhněme hlasování, pojďme, výběr a zjistíme, která že další písnička je. Ty bále, jak to tam skáče, co už všechno mohlo být, dost. Padlý anděle, Martin Brown. A člověče, to je nová tvář vlastně, viď? Je to nová tvář a samozřejmě krásná věc a gratulujeme. A já jsem rád, protože je z Písku, abyste věděli tak.
Děkuji, díky moc.